Vítám vás v Dublinu. Tak Viki, pojď. Dámy a pánové, myslím si, že nám právě přijela královna. A jestli jsem na správný zastávce, takže moment. A teď budou vylejzat úplně. Tady si točíme navzájem. Mě třeba jednou řekl můj spolužák, že jestli bych nosila ponožky, bych neměla nohy. Znáš to? A já říkám, no ne, a on mi pak říká, protože jsi potvrzený. Takže to bylo taky super. Takže prostě neverending story. Takže neverending story, nic se nezměnilo. Hledali cool místo, kde se najíst v Dublinu, tak je to Eat Yard. A ty jsi aká modelka tady? To je light. To je low fat diet numero uno. Rajče, to není mouka. Speciální. To je gluten free. To je jasný, ale ne, to nemáme u nás. Tam chci tu fotku, jak jsem ti říkala, víš to jo. Čvat, nerová, víš, že jsi modelka, jo? Tak to vrací. Takže to bylo jenom na video, klasicky. No já jdu pro ovoce třeba. Já ji vidím. Ježiši. Ne, koš si vem. Si vůbec nelíp. Jsem jela na dovolenou, mám to tady jak s mámou. V tom Německu jo, je i ta tráva zelenější a tady to vůbec není legrace. Tady je fakt ta tráva tak strašně zelená. A teď jsme na mostě zamilovaný. Což se pozná jak? Což se pozná tak jako správně v Praze, že? A my jsme si zapomněli zámeček, víš Niky? A my jsme zamilovaný. Jinak jsme úplně normální. V Irsku jsme si dali takový malý shopping. Co jsi vybrala? Ty brejle jsou super. No to jsou brejle.